Zveme vás na festival Alchymistické Litoměřice. 18. až 20. května se můžete těšit na téma naplněný pracovní a osobní život. Na spoustu zajímavých aktivit, jako jsou například mentoringové stoly, krásné modní přehlídky, koncerty, spoustu uměleckých výstav. Nově červený stan, kde budou probíhat témata týkající se ženskosti. Letošní ročník Alfestivalu vám přinese bohatý program, kterým vás provede Jaroslav Dušek, Tomáš Klus, Mark Girasa, Denisa Ria Palečková, Tomáš Heisler, Libor Malý a spousty dalších. V pátek se bude konat diskuze o alternativních formách vzdělávání nebo prostě vzdělávejme děti jinak, tak, aby potom mohli prožít spokojený život. A této diskuze se bude účastnit například Michal Vodička, Veronika Vývegová nebo Zdeňka Staňková ze Svobody učení. Na pátek bych ještě vypíchla přednášku odbornice na psychosomatiku paní doktorky Jarmily Klímové a její přednáška se bude týkat toho, proč by nám měl život dávat smysl, proč by nás měl naplňovat. V sobotu bude promítání filmu o psychospirituální krizi, který se jmenuje Z temnoty duše světlo a bude nám ho promítat přímo jeho tvůrce, pan William Poltikovič. V sobotu dále také ještě vystoupí například Monika Hasalová nebo Jan Menděl, který napsal knihu Cesta ven ze šíleného světa. V neděli můžeme přivítat například pana doktora Radkina Honzáka, který je velmi oblíbený vypravěč a hlavně odborník, psychiatr. Během letošního Alfestu bychom vás rádi pozvali do krásných prostor kulturního a konferenčního centra v Litoměřicích, který zahrnuje již tradičně samozřejmě Dům kultury a dále od loňského roku nově prostory Gotického hradu. Takže v obou prostorech jsou pro vás připraveny bohaté kulturní nabídky a dále máme samozřejmě program i pro venkovní prostor, to znamená atrium za Domem kultury. Děti se můžou těšit na kovárnu s kovářem, výrobu ručního papíru, hru na citeru, razítkování a na další zábavné aktivity. Na letošním festivale se také můžete těšit na hudební vystoupení. Z interpretů vystoupí například Maok, Létající koberec, Rainbow Gospel Chor, Hudba duhy, taneční vystoupení Dance to Ecstasy, Vědomí hiphoper Suveréno, Sled bubeníků, Společné bubnování. 100 prodejních stánků vám tu nabídnou krásné výrobky, ruční výroby, jako jsou šperky, keramika, svíčky, originální šaty českých tvůrců, ale i dovežené oblečení z Orientu. Šamanské bubny, tibetské mísy, vykuřovadla. Na festivale vás také čekají stánky s občerstvením, kde se budete moct občerstvit především vegetariánskou a roastravou. Budete se moct osvěžit čerstvým freshem, rozseknout si sami kokos. Bude i připravený koutek k relaxu jako čajovna. Pro návštěvníky festivalu jsme připravili ubytovací kapacity. Pokud budete chtít přijet na více dnů, rádi vás tady uvítáme a kontaktujte mě. Nebojte se ozvat, určitě vám ubytování zajistím. Veškeré informace naleznete na nových přehledných stránkách na www.allfest.cz. Těšíme se na vás na Alfestu!